Čus lidi, vítám vás u dalšího dílu ze hry Minecraft. Jak si z minulého dílu pamatujete, nebo nepamatujete, prostě v minulém díle jsem si udělal na slepice, tam ty kraviny a všechno, ale mimo kameru jsem potom umřel. Zabil mě kostlivec. A měl enchantovaný luk a zapálil mě, já jsem neměl vodu nikde, no. Prostě uhořil jsem k smrti. Ale postavil jsem si takový baráček tady, abych nezačínal odznova. Ty vogo, creeper, ne, pojď si bouchnout. To je motorči, počkej. Nechci creepera, kde to může odbouchnout. Tak pojď. Bom, ne. Bom. Jo, je to tam. Nechal se. Nemám meč, teď jsem ho rozbil zombíka. A teď to ani nějak zastavím. Kašlu na to. Tak. Hotovo. Dejme tomu. No. A poslal jsem si taky malinký přístřešek. Dá se na něj vylez, koukám. To bych asi neměl dělat tady. Tady odkopnu. Tak. Teď na ně zombíce ani creepři nevyskočí, ale já jo. A je to takový menší baráček, no. Jinak tady mám nedotěžený strom, nebo jak to říct. Neposekaný strom, nedosekaný. A nemám sekýrku u sebe, nechce se mi to dělat. Tady mám zahrádku prostě s stromama. Tady mám slepičky zase, co je trošku povraždil. Jsou tu jenom dvě malý, takže nic. Tady mám to seno, slámu, nevím co to je. A obilí asi spíš. Akorát jsem tady řešil problém s tím, že já nepřejdu přes tyhle ty dřevěný slavy. Nebo jak se to jmenuje. Takže se toho musel zkrátit, no. A jediný, co jsem našel zatím, no tamhle kostlivec asi, nebo zombík. Já ho chci zabít. No, zas tohle kamen. Tak. Uděláme si meč. A ne, zas špatně. A jdem na něj. Čeká, dobře. Ježiš. Má o enchantovanou mé zbroj koženo, hajzlík. Ne, ta kostě. Ty hajzle. Au, nech mě žít. Ne, on po mě bude střílet furt. Jak ho zabít? Ve vodě mě sundá v pohodě, protože mě vždycky odrazí od sebe. On aspoň nemá enchantovaný luk. Kde? A, ne. Ne, prosím, ne. Oh shit. Právě jsem zase málem umřel. Oh. Aha. Pryč. Kašlu na něj, na blba. Vedle. Až vystřelí, tak poběžím. Ne. Ani na to nemysli. No, vypadám jak ten dikobraz. Zase. A já vím, jak by se na ní dalo. Haha, si tě tady přelstím. Strávím zase ty celý díl strán tím, že budu zabíjet kostlivce. To bude super. Jak se k tobě jenom dostanu, počkej chvilku. Zase není místo. Co problém? Motherfucker. Já nemůžu tohle, protože nade mnou je. Ještě. Ne, já nemůžu zabít. Tak, a už nemůžeš plavat, ty. Ty hulváte. No už umři. Vyhrál jsem.
Aha. Tohle si tu nechám jako skrýš. Jsou štípy všude. No, tady to si nechám, to bude prakticky jedno. Ale já jsem dneska měl v plánu, že... Běž dovnitř. Tak. Že půjdu dolů, co jsem těžil. A... Jo, zase nemám kámen. A... Něco málo tam vytvoříme, protože jsem našel jeskyni. A zajímá mě, co tam najdu. Třeba bych našel spawner, bylo by to super. Si zavřu radši a můžem jít. Torčí mám 16, jídlo taky mám, takže jdem. To je celkem dlouhá cesta. Ani nevím, kde jsem skončil. Na 11 tisících. Jelikož nemám moc jídla, ani nemůžu sprintovat. To je, což je super, že jo? Dělej. Ale už tam skoro jsme, je to dobrý. Není to tak daleko zas, podle mě. Ale nudí mě ta cesta, takže trošku poběhneme. Tak. A už jsme tady. Tamhle je redstone, vidím, nic jsem se nevšiml ani. No, ale podívám se tady. Má taky redstone, tamhle je železo. Všechno je všude. Ale nejdu tam. I když bych to mohl zatím aspoň zalejt trošku. Spláchnem to, dáme sem torčku. A jdeme. Čeká, já si jenom přidám zvuky. Ještě. Já to slyším. Tak. Odsaď mi sem padají najezdíci. Já slyším pavouka. To se mi vůbec nelíbí, pavouky já nerad. Jo, tady je železo. To jsem se nevšiml. Tam je kostlivec. Je to i zlato, tyjo. Kemper. Pojď sem, pojď, kamaráde. Další kill dneska. To nesmím plýtvat s torčkama tolik. A jich zase nemám jako na rozdávání. Lapis. Zombie. Co ty, friend? Budeš můj friend? Budeš si hrát? Zahrám si na rytíře z dob před... před... nevím čím. To nic není už? To už je konec. Takže... jak to udělám? Takhle. Vytěžíme si lapis. Protože ten nám bude aspoň k něčemu, ten je strašně důležitý v Minecraftu. Se budu chodit s mečem spíš, ale kde bylo to zlato? Tam. Zlato je to fakt hodně, to je super. Zlato si taky vytěžím, protože bych si tu chtěl pak udělat kolejničky. Já ještě nějaký mám tyho doma, myslím, nepřepálený. Takže... ještě musím přepálit, ale... to už není takový problém. Nevím ani kolik mám uhlí, 40, a ještě něco mám doma. Takže... jo, to by mohlo být dobrý, když možná bych nějaký ještě měl natěžit. Ještě něco? Tamhle ještě. To bude jenom jedno, ne? Ne, samozřejmě, že ne.
No. Tady to trošku zadělám a tady můžu normálně chodit nějak. Ale flint. Jo! Nech mě bejt ty prase! Ne! No, jsem si zničil torč. Vidíte, oni mi se na mě padají. Bavíme se trošku. Ne za stolik. Hodím se sem někam. Fakt ty kostličci sem padají hodně. Jako jestli tam není spawner třeba, mě napadlo. A nechci se mi tam chodit, zvlášť když slyším pavouka. Torči musím přesunout. Jdeme sem. Jo, ještě se radši najím. Jistota je jistota. No. Nevyskočím. Jo, jak já to tady udělám. Takže lidi, jsem zpátky, protože jsem teď potřeboval něco vyhýst rychle. Ale to je tak všechno, dobře, jdem dál. Drž hubu. Tahni. Tady mě napadl pavouk, jako vždy. Tady bych to mohl zacpat, ale nejdřív. To by bylo ideální. Tam je zombík, myslím, dole. Je železo, cesta nahoru. No, dvě ne. Jedna stačí. Teď se nedá vyskočit, to se mi líbí. Tak si to uděláme průchozí. To, a to je blbý takhle to mít. Pojďám takhle, abych měl torčky rychle u sebe. Tady je hodně... Oh, kostě. No jo, už jde. Parchant. Počkáme si na něj. Ježiš, on už je tady. Tak. Co jsme dostali? Nic zajímavého. A jdeme dál. Tamhle je zlato. Ty netopíři mě nehorázně štvou. Proč je tu kobl? Co tu dělá kobl? Pak kopnu do toho. Ale nejdřív zlato. Jsem zlatokop. Tak. Nebyl jsem třeba tady? Oh shit. Proto tam je kobl. Oh, ne. Proto tam je kobl, už jsem na to přišel. Jo, proč to dělám hlínou, když mám tady... Znovu hlínu. Co jsem... Tak. Hele, opuštěnej důl. Našel jsem opuštěný důl. Opuštěný důl mám a je to úplně na houby, protože je tu málo světla.
bojím se těch pavouků. Malých. Hajzlíků. Tady se mi nesmí spawnout. No. No. Kam začnem? Ježiš, já jsem, co se mi nepovedlo, jak si. A půl sem. Aha. Snad to bude větší důl. Snad to není jenom plnej poplach. Ne, vypadá to, tady to zahybá zas. Se bojím těch pavouků, fakt, že jo. Mě otráví. No super, mě došly torče. Tak si pořádně uděláme, kolik. Tak mi něco zbyde. Jdeme dál. A je tu zombík někde. A první. Super. Díky. Nenajdu cestu ven, ale zas. Tady se mi ale líbí, hele, jídlo. Pecka. Jasně, tady tu torči sundám. Já se totiž umím orientovat jenom podle torčí, které jsou na zemi, a tohle se mi tady vůbec nelíbí. Tak to uděláme následovně. No mi kole je super. Nesem. To by mohlo stačit, ne? Ještě si to tady takhle udělám, Vojtě. Jsem neměl dělat. Jasně. Hotovo. A to je ten hnusnej hajzlík. Tahni ode mě, tahni. Pryč. Ne, zase mě ten hajzl. Nevím, jestli to mám jít. Už jde. Ne, už zas. Come back. Back, back, back. Mám nehoráznej lak. Uha. Třebu jíst. Třebu se najíst. Dělej, dostaň hlad, dostaň hlad. Nebuď blbej, dostaň hlad, sníme se aspoň chleba. No, pomoc. Dostaň hlad, kriple. Zombíka tu slyším furt. To bych si měl označit torč nějak. Co hlavně musím dostat k tomu spawneru. Hodit tam torči. Něco, co pošlo na to.
To mi nepomůže, co? Už by se mohli přestat spawnovat teď, ne? Co? Už budou hodní, pavoučci. Budou hodní. Teď už by měli být hodní. Oh shit. No blázněte, buďte na mě aspoň trošku hodný. No, já bych se asi teď vrátil. To železo tu zatím nechám. Tamhle kostlivec. No jasný, už zdrhá. Ne, nezdrhá. Mýlil jsem se. Já se tě ale nebojím. To se nechám na příště tady. Teď už ne, teď už tam nejdu. Chci vzít to zlato. A jít zpátky. Jenže teď jak se dostat zpátky zas. To bude větší hříšek. Teď ze zhora by na mě mohli zautočit hajzlíci. Myslím, že jo, tudy to bylo, tady tou úzkou uličkou, rovně. Jo, dochází mi meč. Doprava, pryč z týhle z tý jeskyně. Tady zase bude vyskákávání trošku. Dolů, vždycky dolů. A jsme doma skoro. Žil jsem. Jdu špatně. Sem. A sem. Yes. Fú, super, našli jsme opuštěný důl. Já slyšel pavouka teď, ale nic, tady na mě nemůže ten normální. Tady na mě může jenom ten, co mě otráví. Z kterého jsem otrávený. No, úspěšný díl. Na to, že jsem minule zemřel, tak je celkem úspěšný. A našel jsem chleby, takže je všechny můžu hned sníst. To je moje logika, hned sníst všechno, co najdu. No. A venku už je to určitě tma. Na to já mám štěstí vždycky vylézt, má, nemůžu spát, protože mám pavouky na baráku. Klasika. Ne jeden? Já jsem strávil celou noc. Wow. Super. A kdo se nám skrývá vězírku zas? Jestli se nám někdo skrývá vězírku našem, no to je nic, Jirko, to je rybníček, ani ten rybníček to není. Počkat, to jsem nechtěl. Super, máme opuštěný důl. Někdy bych mohl jít do té pouště. Já si tady vlezu na svůj barák, projdu to přes něj, nebo ne. Jo, ono to bude kratší. Ale já z něj stejně spadnu, takže nic. Ty jo, přemýšlím, jestli ještě něco bych mohl. Ale asi už ne. Asi už to dneska zabalím. Takže doufám, že se ti díl líbil, jestli jo, tak dej like, případně odběr a já se s tebou loučím a příště u Minecraftu. Čus!